Něco od Izomandiase. Naši mě straší. Naši mě straší, tak honem domů braši, jsme strašidelný kaši. Hannah Montana. Venku zimě a jezdím městama, je za schodama. Asi Zombie Nation. Jo, klidně nějaký český rap znova, třeba, nevím, KSM. Asi Safír třeba. Třeba, mně se třeba líbí Adží Duchové, taková ta klasická česká.